Esterka. A gól! Vojta Esterka otvírá skóre už ve druhé minutě. A Znojemští vyrovnávají. Tak to je škoda. Forst. Ale na zadní už nikdo nebyl. No a pozor, Znojemští se dostávají do vedení. Takovou schovanou střelou po odpískání soupeři, který tam jakoby procházel. A samozřejmě to se hned nelíbilo. Pozor, Znojmo dává gol na 3-1, konkrétně Kucharič, kterého našel Blažek. Teď ale 2-1, Pavelka Kolstrung, gol! Kuba Kolstrung snižuje na 2-3. A gol! Kuba Krupica vyrovnává, zahazuje hokejku. Ruška, Vojta Semerád. A gól! Kuba Fuchsik si ten odražený balonek od Pechury našel a otáčí vývoj utkání na naší stranu. Tojbr, Vondruška. To je škoda, Vondruška uklouzal, ale ještě se tomu balonku dostali. To gól! Honza Vondruška svojí bojovností vybojoval tento pátý gól a